we're getting better all the time and turning all against one. Is it art that's hard to teach? Another clever word sets off an unsuspecting hurt, and as you step back in the line, a mob jumps to their feet. Now dance, fucker, dance, man. Já jsem Kánoc Mhada a jmenuje se Lojza. Dali jsme mu to jméno, vlastně táta ho vymyslel, takže už jsme mu ho nechali. Je to hrozný škálovský a během 5 let mi vyroste na 2,5 metru, takže doufám, že bude můj velký kámoš. Další krmení máme s Lojzou den před Silvestrem a pozval jsem kluky z Ačka, jestli se přijdou podívat, a říkali, že se snad všichni přijdou podívat, takže uvidějí krmení. Dravé zvěře.